Schlau und Dragoasch. Zdravím všechny, tady je Flygun.cz a dneska si už konečně podíváme na hru Far Cry 3. Ale díti, demente jeden trapný. Dobrý, už jsem tady já. Zdravím všechny, tady je Flygun.cz a vítejte u nového videa. Tohle byl můj pozdrav k Far Cry 3, mojí nejúspěšnější sérii, kterou už asi nikdy netrumfnu, i když dneska se o to možná můžu trošku pokusit. Je tady Far Cry Primář, nebo Far Cry Primal, zřejmě Primal. A je to úžasné, protože se tady nebojí změny. Je to trošku odklon od těch Far Cry FPSek a je to něco, co by si mělo Call of Duty, Assassin's Creed a další série zapsat, protože je tady změna. Změna a toho se ty pravidelné série docela bojí, takže plus jedna nahoru za to, že se dneska ponoříme a půjdeme se podívat, jak to vypadalo 10 000 let před naším letopočtem ve střední Evropě. Takže zřejmě v Česku, i když to vypadá v té hře, jestli to je Česko, tak to tam vypadá stejně, jako to vypadá teď. Aspoň lidi vypadají stejně chováním a mluvou, to je pořád stejný docela. No ale jdeme na to. Konzoli jste už se dočkali Far Cry Primal minulý úterý, takže my PCčkaři jsme se zase museli jsme si počkat, ale my už máme tak velkou trpělivost, že to není ani možné, my fakt zvládneme úplně všechno. Vychází to na PCčko oficiálně až zítra v úterý, ale dvěmi slovy, novinářská verze. Já se na to těším, dámy a pánové, rychle to natáčím už dneska, protože na mě něco leze, cítím, že na mě něco leze a já nesmím být nemocným, protože v pátek se jede do Katovic na Intel Extreme Masters, nejlepší herní akce tohoto roku, takže já tam samozřejmě nesmím chybět. Pokud neonemocním, tak bych vám chtěl celý týden servírovat jenom Far Cry Primal, jdeme na to. Dámy a pánové, samozřejmě Ubisoft opět uvádí.
hru od studia Ubisoft Montreal. Co to bude? Vůbec netuším, co to může být za hru. Jdeme tady nějakou menší stealth akci, takže tohle je pravěká stealth akce, dámy a pánové, jako dneska děláte večerní stealth akce do kuchyně, abyste nikoho neprobudili, nebo stealth akce do mekáče na Wi-Fi. Tohle je správná stealth akce. Takar. Dobrá, dámy a pánové, vítejte ve Far Cry Primal. Buďte skrčení a sledujte Dalsa, takže Salso, budu tě sledovat. Mé jméno je tedy Takar, pokud jsem pochytil správně. To asi vymysleli tady v Ostravě, tady to je asi ze slova tak a kar, tady říkáme tak co ty kare, takže vymysleli tak a kar, Takar, Naskar. Takar je, Takar je skvělý jméno. Takže zatím tady jedeme stealth akci. Mi najít malý mamut, oddělit od stádo, pak mi jíst. Skvělá akce, mluví civilizovaněji než někteří uživatelé na internetu. Takže, je to pokročilý jazyk. Pokročilější než na který jsem zvyklý v komentářích, takže naprosto v pořádku, myslím si, že jim budeme všichni skvěle rozumět. Naše doba nás zocelila, co se týče gramatických chyb, takže tohleto, to je ještě v pohodě, aspoň ví, kde psát tvrdé a měkké tady, to je jedno, že tady jsou sami infinitivy. Úplně v pohodě. Tam, sa mamut, připravit Takar. Jasný, kar je připraven, tam jsou teď naši lovci děsíc oheň. Oho, takže oni vyděsí ty větší mamuty a potom toho menšího mamuta, aby jsme ho oddělili od ostatních. To je úplně geniální, dámy a pánové, to je lepší taktizování než od některých lidí na Call of Duty. Tady taktizují lépe než normálně hráči na Call of Duty. Chytám akorát rašio všude, kde se dá, ale tohle je správná taktika, takže nahodíme, musíme asi do něj házet kopí, ale už nám došli, tak my to tady budeme sbírat ze země. Sorry, ale ty mi tady. Tak, děkuji, mamuté, sorry, ale ty jsi mi fakt stál na tom kopí. Trefil jsem se tím posledním kopím, ale tím kopím ne. Zkusíme nějaký longshot, to budeme poslední kopí. Dobrý, to jsem se trefil přímo tady, OK, ten vypadá, že je naštvaný, tak, dobrý, to byla silná rána, ještě jedna, a poslední Takarova rána přímo do zadnice, tak to byly zadní mamutí vrata. Ach jo, tady tvůj tata, klepuj ti na vrata, super, skvělý. Suwon, bratr, Suwon. Ušlal drakváš. Tigri! Aydrama! Apa! Aydrama! Apa! Apa tam! Už vím, co to Ubisoft na začátku uváděl. Far Cry Primal. Kian si musí pít opravdu hodně mléka v tom pravěku, protože jestli oni se teď zvednou v pohodě a nebudou je bolet kosti, nebudou mít nic zlomeného, tak sakra. Dost kalcia mají v sobě asi. Máš šanči ta taká.
vida. Umas apas cantivinja. Rasta. Ušlau draguáš. Ušlau draga už, no, mluvili civilizovaně, dneska říkáme jenom ryb. Kdysi to bylo ušla už draga už, takže dámy a pánové, neříkejte rest in peace, odpočívej v pokoji. A ušla už draga už je mnohem lepší a zvučnější. Uru šanty a tigri šantýr. Tati sladal jsem. Cesta na Oros. Pokud jsem pochopil z těch maleb na začátku, pokud jsem to pochopil správně, tak nějaká osoba, Venča, kdysi objevila Oros, zemi zaslíbenou, něco jako Čechy, něco jako Ostrava, a tam bylo nádherný, až jednou přišel nějaký Adamus, nebo jak se jmenoval, nějaký člověko žrout, a ten všechno pokazil. My si tady můžeme nastavit lovecký pohled a tady najednou vidíme všechny rákosy, všechny břidlice a všechno dřevo olše. Takže já tady vezmu akorát ještě břidlici, to jsou věci, které potřebujeme, aby jsme si postavili úplně naši první zbraň. Dámy a pánové, a šla už draga už, je to luk! Samozřejmě já vím, že se tady asi očekávali AK-47 s laser sightem a k tomu extra magazín, aby jsme místo 30 nábojů mohli střílet až 50, a k tomu ještě speciální Hitlerův attachment k tomu, aby jsme měli menší recoil, ale tady se budeme muset spokojit s normálním lukem, co tady máme dál, kopí později, ulomená kapala, nějaká kapalina ulomená, tady budeme hrát za více postav potom. Vůbec nic nevím, co to je, ten vypadá, kdyby měl kšiltovku, tady tenhle, ale ne. Dobrý, dovednosti tady máme tady vak na kuříc, tady můžeme vidět všechny věci, co máme. A to je asi tím všechno, a mapisna, já ani nevím, já jsem se nepodíval ještě na mapisnu, jak vypadá vlastně, jak je velká. Za těch 12 016 let se to moc nezměnilo. Vždyť luk to používá Lara Croft dotek ještě pořád, takže žádná sláva. Lov. Abyste lovili efektivně, přibližte se ke své oběti pomalu a s tiskem C se skrčte. Podržením B použijete své lovecké vidění, to jsme už zkusili. Nepřibližujte se příliš, některá zvířata utečou, pokud si vás všimnou. To je jak když já jdu na haty a přiblížím se moc nějaké ženě. Úplně to stejný, úplně taky najednou začnou utíkat a já říkám, co máš za problém? Vadí ti něco? No. Já vadím na haty těla. Všechny ženy jsou nějaký frigidní poslední dobou. Musíme chytit 3 kozy. Musíme chytit 3 kozy, takže na ty si dáme nějaký to extra vidíníčko, samozřejmě nějaké rákosníky, nějaký rákos si tady vzít můžeme, všechno se nám bude hodit postupem času. Tady ještě se můžeme vylepšit k obnově zdraví, jo, potřebujeme první maso, aby jsme si mohli obnovit kontrolem zase životy jako předtím, a tady už vidím nějaký koziska, tady jsou nějaký kozenky, kozenka ale přede mnou utíká, já bych jí Netrefil jsem se, to bylo velmi špatný hone na kozenky. Tadle už by mohla být dobrá, ta nebyla dobrá. Dobrý, trefil jsem se, ona bude ještě chviličku utíkat, teď ta kozenka. Ale my musíme následovat krev a ona umře. Ona nakonec skoná. Přesně, tady je naše první skonaná koza. A šla už draga už, kozo, a šla už draga už, skvělý. Teď se můžeme se vyléčit kontrolem. Nevím, sice to vypadalo, kdyby si vyndal kost s kelánkým se vyléčil, asi nějaká infikovaná kost, zánět nějaký, tak si to vyndal, ale ne, on snědl jídlo. Přesně, tady si pak můžeme zvolit, jak se budeme léčit, ale to se nám bude postupem času odemykat. Jedu samozřejmě na ultra detaily, teď jsem dostal nový BenQ XL2411Z monitor, takže hraju i na 144 Hz, to vy neuvidíte samozřejmě, pokud máte 144 Hz monitor. Tady neuvidíte tu plynulost, ale je to skvělý. Je to kozisko. Takže já už se tady přikrčím a tady je docela poměrně hodně kozisek. Víc
kost než v nočním klubu. Takže já to zkusím, tam jsou dvě v jednom. Zkusím jí trefit ještě jednou, no to bylo zbytečné, no stejně zemře. Tak či tak oni tady ještě dělají nějaký hit parády, jak na Evropě dvě takhle před smrtí. Ale stáhneme kozénku a šla už draga už a dřevěný šíp. Dřevěný šípy si pak můžeme můžeme si je vyrobit tvrdým dřevem a tvrdé dřevo stačí. No, moje dřevo je hodně tvrdé, moje dřevo je hodně tvrdé. Do třetice ta nejlepší kozenka, do třetice nejlepší kozenky, takže trošku to navýším a šla už draga už. A šla už draga už kozo, já mám času dost, stejně umře, já si tady zatím vezmu ještě břidlici a šla už draga už, následujeme krev. Čmuchám, čmuchám. Dřevo olše. Tak to nebyla krev. Já jsem čmuchal dřevo olše. Tak jo, poslední koza stáhnutá. Gracias kozisky. Kozisky? Koziska. Noc přicházet. Noc přicházet, dámy a pánové. Ještě ne, zima přicházet. Zima přicházet. Na tu už čekáme v Game of Thrones několik epizod. Tadle koza chce asi až šla už draga, už zkusíme jí nějaký no-scope, ne, ta je, ne, já jsem to chtěl zrušit ten šíp, no nevadí, jdeme dále, jdeme si najít přístřešek a rozdělat oheň. Prodigy na nás bude pyšný, tady vyskočíme akorát a tady už to vypadá skvěle, je tady něco, co bychom si mohli vzít, nějaký břidlice, víte, jak každá břidlice se hodí, znáte to přísloví. Tak, pokud nemáš dobrou náladu, ukradni si břidlici. Máme nějaký tvrdý dřevíčko, takže zapalíme si táboráček, buřtíky nějaký, mamutí, proč ne? Isso. Winja Hadashta. Urgi Winjam Sakwim. Urusim Kwa. Ano, tohle byl šíp od Minji, od Venči a už asi cítíme, že ta země zaslíbená, domov můj, Oros už je blízko. Dřevo olše, proč ne, můžeme si vyrobit palici, no tak to je novinka, palici, několik palic už jsem tady viděl, třeba Salsu, ten už umřel, to byla pořádná palice. Palici a frňák, to měl velký honě, takže Takare, máme palici, co s ní uděláš? No, pěkná ukázková palice, dámy a pánové, jak z domu umění, jak z domu umění. Pokud máte doma něco pravěkého, tak si to nasaďte, abyste se vžili do atmosféry Takara. No, umíš to, Takare, no výborný skills. Takare, ty jsi byl stvořený určitě na to, abys takhle švihal palicí. Palici si můžeme i zapálit, samozřejmě na to potřebujeme právě ten zvířecí tuk, takže si to zapálíme a můžeme si zapálit i šípexy. Zapálíme, skvělý, ale to teď momentálně nechceme. Ohýnkem můžeme tady zapálit liány. A šla už draga, už liány. Ta čeština je tak zatracený, čeština je krásný jazyk, máme tady krásné slova jako šuplík, melichár, jo, to jsou krásná slova všechno, ale skloňování v češtině některých slov je strašně obtížné. Co to tam je za zvíře, to je venža, ne, to je převlečená venža. Lovecké vidění. Tady je takový divný zvuk, já jsem si prvně myslel, že mi to dělá počítač, to zní jak větrák pokažený. Takový divný zvuk, ale to je tady něco v té hře. A dolů slezeme, no krásně si tím zaslajdoval. Co to tady máme, nějaký břidlice, proč ne, když já si myslím, že můj vak už je plný břidlic, pazourků a dřev, olše. Musíme následovat tyto stopiska. Snad nás to zavede do Orsa, k Venči. Co to nevidí oko mé modravé? No. Tohle jen zabil silný Venča. Ano, poznáte to tak, že Venča
vždycky pomončí zvířatům s pravou stoličku počkat i je dosti pomončená. Takže tohle je jasný příklad zabitého zvířete člověkem od Venži. Já nevím, jestli je to klan, nebo je to jeden člověk, nebo jsou to Venžovi děti už, Venžovi bratři. Já moc ještě nevím, snad mi to tady Takar, závody na Skar z Jetixu všechno osvětlí. Tady jsou další vlčí skalety, můžeme odhánět, trošku už mě zranili. Můžeme je ale odhánět, tohle můžu prohledat. Možná tady něco bude, šu, zpátky, kuj se hříšníku, kam musíme jít, tady. Tak, pryč na vás, pryč hříšníci. Jste hříšníci. No pojď ke mně, ne? Mám oheň, co máš ty? No, máš pěkné zuby, přišel jsi z dentální hygieny nebo co? Zuby máš fakt ukázkový, ale já mám stále oheň. Tenče máš smůlu. Pěkně jsme mu to nandali, že? Jo. Ount. Pazourek další. No, tady skočíme, to nám neublíží. Tak, tohle prohledáme, tohleto ohníšky, co tady najdeme, popel možná tak. Popel pořád horký, Venža blízko. Venža blízko, a kdo je to ta Minja? Kdo je to ta Venža? A tady je Vodex, takže my tady můžeme skočit. Dobrý, trošku nám to teď uhasilo, ale palici zvířecího tuku máme bohatě, takže v pohodě. Tady vezmeme nějaký vaky další. Kost, další šourky tady. Vak, máme plný vak, máme už plný vaky. Náš vakuum už je úplně plný. Stejně jako tam dole, naše dva vaky jsou taky plné tam dole. No jo, no, žádná žena nebýt ještě dobrá a ta správná pro Takar. Tam jsem něco viděl, je kde? Je možné, že to je Venža? A nebo to je... Nebo to je Gogoman TV, co tam točí další vlogy. No není to ta jeskyně, která byla na začátku ukázána? Kde se tam malovalo? Tady tohle je malování, dámy a pánové, před 10 000 lety před naším letopočtem, takže před 12 016 lety. Tady freewareový software, kterému se říká jeskyní zeď, jeskyní malba. Ne, tady nám to zas pláchne, kurně, kde mám pořád brát ten zvířecí tuk? No, zapálíme to zase, tady to můžeme zapálit, takhle to ohnisko a nechat si zapálit číp. Ukážeme si, je tady něco, co můžeme zabít, možná tak kámen. Je tu něco, co můžeme zabít, prosím. O! Do prčic, tak to zkusíme ještě jednou. OK, kryso. Tak dělá si ze mě sr... Já nevím, jestli umřela na infarkt, nebo na ten šok. Hle, kutalí se, dámy a pánové, kuželky. Myší tady, krysí kuželky. Já jsem to uhasil, ten oheň. My jsme si ji dokonce i uvařili. Dva v jednom zabili a rovnou ji uvařili. Tím hořícím šípem, to je naprosto úžasné. Takže pořád následujeme stopy Venča. Co ty, kryso? No, tady nějaký maso. Tady asi se nerozděluje, nelíší se tady maso vlčí, mamutí a krysí. Tady všechno má stejnou váhu, asi úplně stejnou váhu. Ale už by to chtělo tu Venžu. Nebo Ganžu. Další, no tak kde mám brát ty tuky? Kašleme už na to, nebudeme už si to zapalovat. Zbytečné, tady je světla dost. Co to tady máme? Nebyla tady jim před náma Lara, tady to vypadá, že už to je... Že už to je tady trošku, no, vybrakované. Nebyla už tady Lara Croftová, neviděli jste tady, poznáte ji podle dvou velkých... zvířátek pod hlavou, těsně pod srdcem. A to, o, videoukázka. Tigry! Утром!
My jsme to objevili. Země Oros. No výtečně. Winja. Na Orospi? Palu. Sašwalim Shalam. Takar Hasam. Saila. Tigri Chawasu, Tiyi Bayamartis. Tigri Udam Daf. Udam Shaus. Dausam. Utakar Ulimwana. Ku Aika Gwashta. Mi Kawa. Ahatra. Guama. Guama. No ta holka vypadá, že tady dělá místní elektronickou hudbu. Měla takový skvělý bizarní účes. Trošku to připomíná starověkého, pravěkého Skrillexe. No, přesně, to jsem říkal. No, sice vyholený to má trošku jinde, ale jinak je perfektní na dělání nějaký místní elektronický hudby. Pomocí nějakých klacků, no to bude perfektní. Už se těším, až nám něco zahraje. Kuaralia Winja. Ul. Udam Shajan. Winja Damsha. Ugujarra. Udam. Pai hu Winja Uguana. Winja. Hai Waguasha. Santamsha Orosu. Tigre Dansha Dobo. Saquim. Ay. Walta Lauba Akista. Mi barra. Dobrá, potřebuje zelený list marihuanu, ne, na to úplně už předem zapomeňte, když já být Takarem, tak oni odpálkuju rychle pryč, protože podívejte se na ten přívěsek, to vypadá náhrdelný, nebo co to je, to vypadá jak prostě suvenýr od jejich předchozích manželů, co jí zradili, takže já bych si radši s ní nic nezačínal, protože jestli Takar si najít jiná žena potom, Takar přijít o ušiska, vypadá to tak, a ty houby, co tady rostou, dámy a pánové, tak na celovin mamuty, tady bych se do konce života... Tady bych se živil jenom těmito velkými houbami. Můžeme si ale něco nového, můžeme se něco nového naučit a přiučit se. Primitivní léčení, podržením kontrol vylečíte jeden dílek zdraví, to už jsme uměli předtím, ne? Další možnosti léčení máte, dobře. Podržení kontrol během sprintování, jo, to se hodí, to chci. To se naučím. Během sprintování a pořád sprintuju. Získejte jeden dílek zdraví navíc, jo, to mám taky potom rád, ale... Postupně, já to mám rád při sprintování, protože přeci jenom když máte málo životu, tak od toho nepřítele ukýkáte a chcete se vyléčit i přitom. No ale teď budeme muset najít zelený list. Na podzim se musí sklidit zelený list. Na jaře se musí kouřit zelený list. A my si dáme zvířata, to jsou zvířata, které jsme si ochočili, ale my jsme si ještě neochočili žádný. Jak jsem na to vůbec přišel, nevím, ale určitě na to postupem času přijdeme. Takže já už si vezmu luk, prosím vás, a
udělám, vyrobím si jich pár, 8 je zatím max. Náš vak není větší, jo, bečkem se to dělá, takže ještě jsme si ale nikoho neochočili, to ještě neumíme. To ještě neumím, to by musí naučit ještě Ralph z Mafie jedničky. Já se bojím, že jdu naprosto špatně, ale tady to vypadá, že budu potřebovat lezecký pařád. Jdu tedy dobře nebo jdu špatně? Já to nějak, jako, jo, tady vypadá, že tady cesty se nějak spojí a pokud to ne... Jo, tady spadneme, dobrý. Nepotřebujeme žádný lovecký pařák nebo pařád nebo co to tam bylo. Tady zase to není tak strmé, takže v pohoda, pohodička, máme tady nějaký dřevo olše. Nemáme tady nějaký mřidlice, není tady něco mrtvého, na kterému by jsme mohli říct Adra už a šla, já jsem to zapomněl, a šla už draga už. Ne, všechno to utíká přede mnou. Ono to utíká, dělá to tady zvuky, ale nepotřebuju tady. Co to je? To jsou ty zelený listy, ale tam něco. To je Udám. Ty svině, to je ten člověkožrout. To je Udám, to jsou ti člověkožroutové, takže Venža, to je asi skupina nějakých bratrů a to jsou naši nepřátelé, člověkožrouti, Udamové. Prohledat, přesunout, proč my jsme to přesouvali, tak to vypadá, že tady, zkusíme to, tady to vypadá, že se bude jet i více na stealth, že, no, že by se jelo to tady více stealth, protože tam můžeme skrývat ty těla, to asi ne, nevím, co přesně to tady, co tady přesně mají v plánu. Ale sbíráme už zelený list pro budoucí tvůrkyni elektronické hudby. Modrý list, tak proč ne? I modrý list se hodí, vypadá to, že jakoby vaky si tady žádné nebudeme, možná nějaký, aby jsme měli více místa, ale nepotřebujeme třeba jenom na listy si stavět vaky, aby jsme mohli mít u sebe. My můžeme mít u sebe asi od každého něco, že to je docela příjemný. To je docela příjemný. Podíváme se tady, tady to vypadá. Objevená oblast, říční kameny. Vagvas, máte tady něco? Můžu tady něco prohledat? Vy tady máte hoši. Co vy jste tady jedli? Já jsem ho přerušil, když si hledal nějakou trávu, kterou si chtěl tady dát jako přílohu k už k dřevíčku. No, tak to mi je líto, že jsem mu spokazil dnešním pochutnáním, že jsem mu zkazil oběd, přílohu, jsem ho nenechal, aby si našel k jeho klackům, ale co se dá dělat, no. Škoda, jdeme se vrátit k slečně elektronické, i když si myslím, že to blbě obchází, Už, ještě jedna rána, dobrý, ten se proti nám ani nestihl rozeběhnout. Tak, co u tebe najdu? Nějaký fotky? Dořitky! Wow, headshot? Nebyl to headshot? Tady po mně něco střílí. Vedle. To byl headshot. Byl to zásah do hlavy, dámy a pánové, já jsem dal za sebou teď dva zásahy do hlavy. Vůbec nevím jak. Vůbec nevím, kde se to v mé ruce bere. To je ten asi nový 144Hz monitor. Ten dělá divy. Vezmeme to tudy, ok, skvělá zkratka. Pravěká zkratka. No jo. Tak, pokud by... Doufám, že mám dostatečný počet listů, protože kdyby ona se rozhodla, že najednou jich potřebuje 5 a seřvala nás, že máme jenom 4, tak Takar asi přijít o pravé ušisko. Mám to tady, Skrillexy. Sajla. Ty valna jí. Shaja, Tani, Chlauta. Chlauta. Tani. Dubu. Walna maiska. Ah!
Borsta. Ruhajam, urusku a páčam. Palhubajatar. Ul. Hers. Udam. Salwa tija. U Anna. Winja waida. Tu hai padas chua. Dobrá, máme najít zbylý Venža bratry, bratrance a incestní syny a říct o tomhle místě. Já si ale myslím, že tady u ohýnku je to skvělý záchytný bod, aby jsme tady pokračovali v příštím díle. Hluboká zranění, tady se ještě podíváme na mapku, co je tady tohle. Šaman Tensai, přiveďte do vesnice šamana Tensaje, naučí vás jak ochočit zvířata a přivolat sovu, obtížnost snadná, odměna střední zkušenosti, skvělý. Vaše vesnice, můžeme rychle cestovat, což je skvělý, tady vidíme opět, jaké zvířata se objevují, a nebo můžeme nalézt v této oblasti, v těch oblastech tábora, obsaďte tento táborák. Dobře, takže mě by zajímalo, jestli tady budeme zase lozit po nějakých těch stanicích a podobně, tady budeme muset obsazovat nějaký táboráky, aby jsme tam pak mohli použít rychle cestování a podobně. Náš hlavní úkol, nevím, jestli je teď teda jít za šamanem Tensajem, pokud ano, tak to bude ještě obtížné. Můžeme si ale vyrobit kopí, což je nice. Dřevo, olše, břidlice, ráko, zjištěji, že jsem to sbíral. Postupem času si ty věci můžeme i vylepšit, ale postupem času, co budeme takhle procházet příběhem. Toulec naší chybějící vylepšení současné unese. OK, to je vylepšení, že uneseme 16 šípů, potřebujeme kůže dhoula, OK. Tohle je vylepšení, unese 3 návnady, 12 kusů masa, skvělý, kůže divočáka, takže kůže budeme sbírat a budeme sbírat severský cedr. Požadavky pro zlepšení, už si to můžu vylepšit, ale potřebuju severský cedr. Tak to nemůžu asi tady nazbírat někde v Česku, ve střední Evropě, to budu muset někde do Skandinávie, na sever se vydat. Až tam na sever, takže dovednosti můžu, mám nějaký body? Ne, mám žádný body. A náš hlavní úkol je teda pro příště. Ono nám to ještě napíše? Možná rychlý incestování, podíváme se ještě, co máme tady. Dispozici je nový léčebný recept, máme nový léčebný recept ještě. 3 dílky zdraví, na to potřebujeme zelený list, otevřít skrýš s odměnami, skrýš s odměnami je místo, kam se pro vás ukládají nadbytečné suroviny. Jasný, takže si tady můžu dávat nějaký, tady si můžu nechávat věci zřejmě. A odemčená nová vylemšení, na to už jsme se podívali, že vyrobili jsme si kopí, co si říkala Allah Akbar? To doufám, že tedy ne. Kopí máme? Já si ne... Tak a kopí. Máme kopí. Máme kopí a... Jo. Tak a jak to hodíme? Jo, hodíme to takhle, samozřejmě. Jak na ty mamuty. Dobrá tedy. Takže dámy a pánové, tohle by bylo všechno pro první díl na Far Cry Primal. Zítra doufám, že bude hned další díl a pak další a další a další. A takhle celý týden, protože já tuhle hru chci 100% dohrát, ať se děje, co se děje. Takže já se s vámi loučím, já tak a do prtele, ženská, ty jsi nebezpečná dračice. Takar. Ty budeš moje nová černá dračice. My jsme měli černou dračici i ve Far Cry 3. To ona měla ten cít jako, to se mi líbí. Měli jsme černou dračici ve Far Cry 3, ty jsi moje nová černá dračice. Takže dámy a pánové, mějte se krásně. Zanechte like, zanechte koment, v popisu videa je můj referral link na odkaz na obchod z obchod G2A, kde si tuto hru třeba můžete koupit. Mějte se tady krásně a Shalou z Dragou s vámi. Ciao.